Špičky české vědy, aktuální otázky, odhalená tajemství. Exkurze, přednášky, výstavy, filmy, vědecké kavárny. Týden vědy a techniky. Největší vědecký festival v České republice. Věda, které rozumíte. Týden vědy a techniky. Dovolte přivítat pana doktora Jaroslava Resslera z Ústavu informatiky Akademie věd České republiky, který nás zasvětí do tajů přednášky s názvem Které zdroje znečištění ovzduší poškozují naše zdraví nejvíce. Prostor pro vaše dotazy bude v závěru přednášky a poprosím vás, abyste se hlásili a já k vám vždy dojdu s mikrofonem. Teď již požádám slovo panu doktorovi a vám přeji příjemný poslech. Takže dobrý večer, já vás tady taky zdravím a jsem rád, že jste si našli sem cestu a doufám, budu se snažit, abyste nelitovali těch kroků, které jste museli udělat. To téma přednášky je, které zdroje znečištění ovzduší poškozují naše zdraví nejvíce, s podtitulkem, jaké jsou důsledky emise, jestli tyto důsledky závisí na místě a čase, kdy je emise emitována a tak dále. To jste si jistě přečetli. Vztah mezi emisemi a znečištěním ovzduší a zdravím a poškozováním přírody je zkoumán z mnoha úhlů. Například lékaři, epidemiologové zkoumají, jak jednotlivé látky působí na lidský organismus, nebo chemici zkoumají, jakým způsobem dochází k atmosféře, k chemickým přeměnám látek a podobně. To, na co já bych se chtěl zaměřit, je trošku jiná oblast, a to oblast matematického modelování atmosféry. A chtěl bych vás nakonec přesvědčit, že to není suchá oblast, že ukážu některé výsledky na konci, které předpokládám, že pro vás mohou být překvapující, zajímavé. A k tomu se ale dostaneme a nejdříve musíme projít některé věci, protože předpokládám, že ne všichni zde se zabývají běžně znečištěním ovzduší. Takže začnu u některých pojmů. Vybral jsem si dva pojmy, emise a imise. Tyto dva pojmy totiž z mých osobních zkušeností mnoho lidí zaměňuje, případně vůbec nerozlišuje. Takže vysvětlím. Emise je to, co produkují zdroje znečištění. To znamená továrna nebo auta, nebo například také příroda, biosféra, zvířata a podobně. Měříme je v jednotkách, jako jsou například gramy za sekundu látky nebo v tunách za rok. To, co ovlivňuje naše zdraví, jsou imise. Imise, tedy jinak řečeno koncentrace látek v ovzduší. To je jiná veličina a terminologicky já bych upozornil, že imise je takový český výraz. V anglické literatuře se používá právě concentration, to znamená, já budu používat víc koncentrace látek, který je méně matoucí. Měříme je v jednotkách jako mikrogramy na metr krychlový nebo ppm, ppb, to jsou jednotky jako počet částic látky v milionu nebo v miliardě částic vzduchu. Jaká je souvislost mezi těmito dvěma veličinami, mezi emisemi a imisemi? Látky, které jsou vypouštěny do ovzduší, tak procházejí mnoha procesy v atmosféře. Jsou rozptylovány, jsou transportovány, reagují chemicky vzájemně, vytvářejí nové látky, přičem staré třeba zanikají nebo se transformují na jiné látky. Mohou vytvářet aerosolové částice, jsou zachycovány na povrchu věcí, na povrchu listí, stromů a podobně. Jsou vymývány deštěm, takže je tam mnoho procesů, při kterých dochází k transformaci těchto látek. Látky v atmosféře rozdělujeme na primární, to jsou ty, které jsou emitované, které jsou přímo zdrojemi do ovzduší vydávány, a látky sekundární, které vznikají v atmosféře a nejsou původně emitované. K nejdůležitějším látkám, které ovlivňují zdraví lidí a které jsou sledovány nejvíce v poslední době, patří přízemní ozon, který tvoří tzv. Letní smog, a aerosoly, které tvoří tzv. Zimní smog. K tomu ozonu ještě jedno malé upozornění. Když mluvíme o ozonu, tak mluvím o přízemním troposferickém ozonu, nikoli o stratosferickém ozonu, který nás chrání před účinky
škodlivého slunečního záření. Jedná se tedy o ten ozon, který vzniká v atmosféře v nízkých vrstvách. Jak ozon vzniká? Ozon není do atmosféry vypouštěn, vzniká v atmosféře reakcí. Je to tedy sekundární látka. Vzniká reakcí, přičemž je potřeba k tomuto vzniku ozonu v zásadě tří podmínek. Je potřeba, abychom měli oxidy dusíku, aby se vyskytovaly v tom místě. Je potřeba, aby se tam sešly zároveň s těkavými organickými látkami, zkráceně se označuje jako VOC, volatile organic components, které jsou produkovány například dopravou, průmyslem, ale nebo také vegetací, hlavně lesy. A třetí podmínkou je sluneční záření. Sluneční záření dodává této reakci energii. Vysoké koncentrace ozonu působí nepříznivě na zdraví, a to jak v krátkodobých dávkách, tak v dlouhodobém zatížení organismu, a působí na vegetaci. Když dojde k překročení určitého sezónního zatížení, tak se na listech začnou vytvářet, některých stromů se začnou vytvářet takové oranžové a červené fleky a ty listy postupně usychají. Další tou skupinou látek jsou pevné částice, o kterých jsem mluvil. Pevné částice není homogenní jedna látka, to je velmi různorodá škála různých složek, částic různých velikostí, které jsou od 1 nanometru až do 10 mikrometrů. Ty skupiny částic, které se sledují v řízení kvality ovzduší, jsou takzvané PM10, PM2,5 a PM1. To jsou látky do 10 mikrometrů, do 2,5 mikrometru a 1 mikrometru. Abychom si udělali představu, jak velké ty částice jsou, tadyhle je zvětšený průřez vlasu, nebo kus vlasu lidského. Tadyhle vedle jsou pro porovnání zrnka jemného plážového písku. A tady vidíme velikost těch nejhrubších částic PM10 a na nich pro porovnání ve zvětšení PM2,5, PM1 tady nejsou zobrazené vůbec. Jedná se tedy o velice drobné částice mikroskopické. Částice jsou různého složení původu organické a neorganické a nejsou v atmosféře stabilní, statické, ale neustále dochází ke změnám. Dochází ke kondenzaci kolem kondenzačních jader, vypařování vody, zhlukování, rozpadu kapiček nebo chemickým reakcím roztoku a k depozici, to znamená k odstraňování těchto částic z atmosféry. Pevné částice působí nejvíce na dýchací ústrojí, srdce a krevní oběh, přičemž ty hrubší částice působí na horní části dýchacího ústrojí hlavně a ty jemnější částice se dostávají až do průdušinek a do sklípků a ty nejjemnější PM1 mohou přecházet ze sklípku potom do krevního oběhu. Ty částice jsou částečně emitovány, ale částečně vznikají přímo v atmosféře. Ty takzvané sekundární aerosoly vznikají z různých takzvaných prekurzorů předchůdců, které způsobují vznik těchto částic. A ty prekurzory mohou být buď to částice, anebo plyny. Částice to jsou buď to minerální prach, sůl, mořská sůl, která se z moře dostává do ovzduší a je transportována stovky kilometrů do vnitrozemí, biologické částice nebo uhlíkové částice saze, drobné částice sazí a další látky. Mohou to být také plyny, například ty už zmíněné VOC, nebo to mohou být kysličinky dusíku, síry a další látky. Ten cyklus vzniku nebudu příliš procházet, jenom bych chtěl upozornit, že je velice komplikovaný a do dneška není plně prozkoumaný a pořád je to velice důležitá oblast zkoumání. Ale ten vznik je přibližně takový, že nejdříve, pokud vychází z plynných částic, se vytvářejí radikály, ty jsou potom nukleací zhlukovány do nanometrových částic nukleačních jader a ty potom postupně koagulují, nasávají vlhkost ovzduší a zvětšují se spojováním, zhlukováním a nakonec mohou vypadávat třeba formou deště nebo mlhy a podobně. Co je potřeba říct, tyto sekundární částice tvoří aerosoly tvoří podstatnou část těch pevných částic ovzduší. To znamená, není to nějaká zanedbatelná malá část, ale tvoří naopak podstatnou část závislosti na podmínkách konkrétních. Tak, vrátím se k tomu původnímu, čím jsem začal. Co můžeme ovlivnit? Zdraví lidí a přírody ovlivňují koncentrace látek v ovzduší. Zatímco ovlivnit je můžeme změnou emisí.
To zní jednoduše. Co můžeme ovlivnit, které emise, antropogenní emise, to jsou emise, které jsou způsobeny lidskou činností, tak ty můžeme ovlivnit například technologickými změnami nebo legislativními omezeními některých činností, nebo je můžeme ovlivnit třeba osvětou, třeba že přesvědčíme lidi, aby nepálili PET flašky v kamnech. Biogenní emise, ty jsou produkovány přírodou, biosférou, ty můžeme také částečně ovlivnit například výsadbou, kácením lesů nebo změnami ve vegetačním pokrytí. Když se rozhodneme, že začneme snižovat emise, tak každé takové opatření stojí nějaké peníze, často velké peníze, znamená velké investice do technologií nebo do něčeho, nebo to znamená nějaké omezení. To znamená, s každým takovýmto opatřením si budeme hned klást nějaké otázky. A ty otázky bych rozdělil do dvou kategorií. Ta první kategorie se dá zhruba říct, že je typ otázek. Máme nějaké plánované opatření nebo nějaký naopak stavbu něčeho a ptáme se, jaký můžeme očekávat přínos těch plánovaných změn nebo naopak, jaké zatížení ta stavba bude mít na člověka, na lidi, na přírodu a podobně. Druhý typ otázek je opačný. Máme něco, co nás trápí, nějaký problém, například vysoké koncentrace aerosolů v oblasti Ostravska v zimě a ptáme se, jaká opatření bychom mohli provést, abychom dosáhli s nejmenšími náklady největšího efektu. To znamená, kde jsou ty citlivá místa, kde bychom měli ubírat, kde bychom měli redukovat emise, abychom dosáhli skutečně co největšího efektu. Současně plány jsou většinou formulovány tak, že do roku jakéhosi snížíme emisi čehosi o 10%, 20% nebo něco podobného, co v podstatě se dá do této formulace převést. Otázka je skutečně jedno, kdy a kde emise vypouštíme, jaký má tato věc vliv, a to se pokusím dál ukázat, co k tomu můžeme říct. Ještě jedna drobná poznámka. Většinu těchto věcí nelze vyzkoušet. Nemůžu prostě postavit továrnu a pak říct, ona má příliš velký vliv na životní prostředí, tak ji zboříme. To znamená, většina těchto věcí je potřeba ověřovat modelováním. Jak takové modelování funguje? V současné době v naší legislativě a v naší praxi jsou nejvíce používané tzv. Rozptylové gaussovské disperzní modely. Ty modely fungují tak, že ten model sleduje každý jednotlivý zdroj emisí a tento zdroj na základě údajů o větrné situaci v dané oblasti, to znamená jakýchsi větrných růžic, potom rozptýlí v atmosféře a tyto zdroje dá dohromady a dostaneme nějakou takovou mapku, která nám dává jakési statistické hodnoty, řekněme průměry a případně další statistické veličiny. Jeho výhodou těchto modelů je, že jsou poměrně jednoduché, nenáročné, že potřebujeme k nim emise jen pro ty modelované látky, a to jenom inventáře roční, které chceme sledovat, že nepotřebujeme reálnou metodologii, potřebujeme jenom jakési hodnoty třeba větru, statistické hodnoty větru. Naopak mají některá omezení, z nich já považuji za nejpodstatnější, že nedokážou modelovat sekundární látky, které tvoří podstatnou část toho znečištění ovzduší. To znamená, takovéto modely mají své místo, podstatné místo a jsou vhodné pro analýzu vlivu zdroje v jeho bezprostředním okolí, kde ten vliv toho zdroje převažuje zcela dominantní. U nás se používá například model ATEM a setkáte se s těmito modely, když budete dělat nějakou studii EIA, studii vlivu na životní prostředí, které potřebujete, když si budete chtít třeba postavit svoji továrnu a tam budete muset mít takovouto rozptylovou studii. Pokud chceme obejít tato omezení, můžeme se obrátit k jiným modelům, složitějším, a to takzvaným chemickým transportním modelům. Mluvím zde o Eulerovských chemických transportních modelech. Tento model pracuje na Eulerovské doméně. Ta doména nesleduje zdroje, ale naopak je přivázaná pevně k místu, to znamená k nějaké oblasti. Tyto modely vyžadují meteorologii jako vstup, meteorologické veličiny, tlaky, teploty, vlhkosti, proudění vzduchu a tak dále v čase. Vyžaduje emise všech látek, které reagují s tou látkou, protože zahrnují chemii, tudíž vyžadují emise všech látek, které reagují s tou látkou, kterou chceme sledovat.
A vyžadují samozřejmě také časové profily emisí, to zná nejen nějaké si úhrny roční, ale vyžadují časové profily emisí, třeba hodinové toky emisí. Ten model potom modeluje, snaží se modelovat všechny nebo všechny důležité mechanismy, procesy, to zná transport látek v atmosféře, chemické reakce látek, procesy tvorby aerosolů, procesy depozice, to znamená odstraňování látek z atmosféry a časový vývoj. Jak už je vidět jenom z prvního náhledu, tyto modely jsou mnohem komplikovanější, ale také mnohem náročnější na výpočetní kapacitu. To znamená, používají se při nich, při jejich implementaci prvky nebo postupy superpočítačového počítání a potom se ty modely provozují na buď to klastrech nebo na superpočítačích. Jak vypadají ty simulační domény? Ty simulační domény mohou být například globální, které zahrnují celou zeměkouli, nebo omezené, a ty mohou být například kontinentální, jako v tomto případě pro Evropu, nebo mohou být menší jednotlivé státy, případně části země, tady je doména v jednokilometrovém rozlišení na Praze a okolí, případně i ještě menší poddoména na, řekněme, centru Prahy v 300-metrovém rozlišení. Abychom si ukázali, jak může vypadat výstup z takovéhoto modelu, tak tady je nějaký lednový týden, nějaké simulace roční, kterou jsme dělali. Jsou to koncentrace, přízemní koncentrace simulované ozónu nad Evropou. A zde můžeme vidět všechny procesy. Můžeme vidět tvorbu toho ozónu, můžeme zde vidět jeho transport v atmosféře, můžeme také vidět jeho chemické reakce, kdy dochází k jeho odbourávání a můžeme si všimnout, někde tady bude pěkná fronta, vymývání deštěm. Ještě to tam nedošlo, ale myslím si, že to někde tady bude. To znamená, tyto procesy se pak projevují a zde vidíme výsledek. Prosím, ne, koncentrace jsou ve škále od modré nejméně po červenou nejvíce. Toto je zrovna z doby týden náhodně spíš jako ukázka někdy z ledna, to znamená, to nejsou běžné ozonové epizody. Takovýto model je vhodný tedy pro modelování scénářů. Scénářem tedy je v podstatě postup, jakým způsobem mohu odpovědět na první typ otázek. To znamená, mám nějakou plánovanou změnu emisí, ať už nějakým opatřením nebo naopak něčím, že chci postavit novou továrnu. Takže vytvořím jednu simulaci, která běží standardně bez této změny, druhou simulaci, kde udělám, kterou nasimuluji se změněnými emisemi a podívám se, jaký byl skutečně vliv potom v různých místech, v různých časech na látky, které mě zajímají. Takovýto model někdy bývá nazýván dopřední model, protože se vyvíjí v čase od minulosti, někde začnu a dělám krok po kroku, se vyvíjím dopředu a simuluje to, co se v té atmosféře děje. Na druhou stranu tento typ modelu není vhodný příliš pro druhý typ otázek. To zná typ otázek, co je vhodné udělat, abych napravil něco nebo abych dosáhl nějakého stavu. Můžu zkoušet jednotlivé scénáře, můžu se snažit vymýšlet, co by asi mohlo být, ale bude to náročné na čas a prostředky, budu vymýšlet mnoho scénářů a nikdy nevyzkouším všechny a nebudu vědět, jestli jsem nezapomněl na něco důležitého. To znamená, potřeboval bych jakýsi opačný model. Model, který by fungoval obráceně. To znamená, potřeboval bych něco takového. Dopřední přístup znamená, mám jakousi změnu ve vstupech, v emisích, a model mě sleduje, jak se mě tato změna projeví na přírodě, na lidech a podobně. Ten opačný zpětný přístup by měl vypadat nějak tak, že mám jakousi požadovanou změnu, ta mě projde zpětným modelem a ten mě řekne, jakými změnami emisí mohu této změny dosáhnout, nebo mohu tuto změnu dosáhnout, které emise mají vliv na to, co jsem si na začátku určil. Jako takovýto zpětný model lze využít takzvaný adjungovaný model. Adjungovaný model je, nebo adjungovaný operátor je matematický výraz, já to nebudu tady rozebírat. To, co zde budu mínit pod adjungovaným modelem, bude adjungovaný model chemického transportního modelu. Řeknu pouze pár základních vlastností. Tento model funguje opačně v čase.
Tento model vyjde z nějakého času a postupuje v čase zpět dopředu. Model počítá pro zvolený receptor, za chvíli vysvětlím, takzvané zpětné citlivosti, neboli někdy se jim říká oblasti vlivu. Zpětné citlivosti mohou být vůči emisím, to nás bude dál zajímat, ale mohou být také vůči počátečním koncentracím, okrajovým podmínkám, meteorologickým veličám, případně dalším parametrům modelu. A tím receptorem tím mohou být například koncentrace látek v nějaké oblasti, v nějakém čase, ale může to být i něco složitějšího, co na koncentraci závisí, například nemocnost, úmrtnost, pokud, jak dál ukážu, to spojím s dalšími modely, nebo stupeň poškození vegetace. Problém těchto modelů je, že jejich odvození a hlavně implementace je pro všechny procesy poměrně komplikovaná. Pro některé procesy je to relativně jednoduché, pro některé procesy je to naopak velice složité. Takže rekapitulujeme. Dopředný přístup mě říká, mě studuje, pokud změním nějakým způsobem vstupy, dívám se na to, jaký to má vliv na výstupu, na tom, co mě zajímá. Ten zpětný přístup naopak říká, vyberu si nějaký vliv, který bych chtěl ovlivnit, a dívám se, kterými zdroji, ten model mě říká, kterými zdroji to mohu ovlivnit. Protože to je klíčové pro to, co budu říkat dál, tak tady jsem připravil dva velice jednoduchoučké příkládky, na kterých to chci demonstrovat. Tento první příklad, kde zde je zvolen receptor koncentrace ozonu o půlnoci 29.6.2008, nějaký den v létě, letní den, o půlnoci v Praze. A dívám se na to, jaké jsou citlivosti, čím mohu tento ozon o půlnoci ovlivnit, a to dívám se na to do koncentraci ozonu. To znamená zatím téže látky. Zpětně v časech, které jsou 18 hodin, 17, nevím proč, 12, 6 a 0, to znamená po 6 hodinách zpátky 24 hodin. Tady vidím, toto levá mapka mě ukazuje přízemní vrstvu. Tady vidím, že ty citlivosti se jakoby přesouvají a že o půlnoci jsou ty citlivosti zhruba, nebo ty oblasti vlivu zhruba někde na pomezí Německa a Belgie. Zatímco v 10. vrstvě vidím, že v prvních hodinách není žádná citlivost a asi po nějakých 6 až 12 hodinách se ta citlivost objeví najednou v té 10. vrstvě, což znamená asi zhruba ve 2000 metrech. A 24 hodin zpátky, to znamená o půlnoci předchozího dne, je ta citlivost největší, nebo ta citlivost je měřitelná v oblasti severní Francie. Co to znamená? Že pokud bych zde změnil koncentraci ozonu, změní se následný den večer koncentrace ozonu v Praze. Samozřejmě koncentraci ozonu ve 2000 metrech nemohu tak jednoduše měřit, ale je to jako ukázkový příklad. Co mě říká ještě navíc, tedy nejen kdy a kde, ale říká mě, jak silně. Ta hodnota přímo tady mě určuje, že když změním koncentraci ozonu v tomto místě, v tomto čase o tolik, následující půlnoc se změní v Praze koncentrace ozonu o tolik a o tolik. Takže to byl ten první příklad pro pochopení. Teď zkusím další příklad, který bude malinko složitější. Receptor je podobný, to znamená koncentrace ozonu v Praze. Tady jsem zvolil dobu 18 hodin, kdy dochází většinou k těm ozonovým maximum denním. A vlevo jsou zpětné citlivosti do emisí, a to emisí oxidu dusíku. Vpravo jsou zpětné citlivosti do emisí VOC, těch organických těkavých látek. Ty citlivosti jsou kumulované za 18 hodin, to znamená od půlnoci do 6 hodin večer. A tady v tyto levé mapky jsem rozdělil ještě do dvou mapek, a to oblasti citlivosti, nebo oblasti vlivu, kde jsou citlivosti kladné, a oblasti vlivu, kde jsou citlivosti záporné. Co z toho vidíme? Ozon večer v 6 hodin v Praze, ne v této konkrétní situaci samozřejmě, ne 29.6.2008, ovlivňovaly emise oxidu dusíku na zhruba středním a západním Německu, ty ovlivňovaly kladně. To znamená, pokud bych tady snížil emise NOXu, dojde následující večer ke snížení koncentraci ozonu v Praze. Zase mohu to kvantifikovat. Naopak, tady v této oblasti, to znamená těsně u Prahy, je tento vliv opačný. To znamená, pokud zde
snížím emise NOXů v této oblasti, dojde na večer, následující večer, ke zvýšení koncentrací ozonu v Praze. Takže tohle byla taková ukázka jednoduchého receptoru, který je přesně v čase a v prostoru ohraničený. Ten receptor ale může být komplikovanější. Například může vycházet z nějakých legislativních kritérií nebo regulatorních kritérií. Může to být například roční průměr denních maxim nebo počet překročení limitu 8-hodinových klouzavých průměrů a podobné veličiny. Situaci můžeme ještě zkomplikovat a ten model, zpětný model chemického transportního modelu, můžeme propojit s dalšími modely, například ekonomickými modely nebo zdravotními epidemiologickými modely. Já tu ukážu dva příklady, k kterým směřuji. A to první příklad bude propojení s ekonomickým modelem a bude to model takzvaného cap and trade obchodování s emisemi NOXů elektráren v USA. Vysvětlím za chvíli podrobněji. Je to práce našich kolegů z Carleton University v Kanadě, v Ottawě. A druhý příklad bude model závislosti mortality v Evropě způsobené krátkodobými koncentracemi ozonu na emisích. To je společná práce s kolegy z Carleton University a z CHMU. Takže k té první. Tomu je potřeba říct. V USA byl před nějakými roky, pár roky, zaveden systém povolenek, takový systém povolenek pro emise NOXu, pro elektrárny, který je svým způsobem obdobný systém obchodování s povolenkami v Evropě pro CO2. Cílem tohoto systému bylo snížení zatížení obyvatel vysokými koncentracemi ozónu. Ta studie, kterou tu ukážu velice stručně, porovnává tři varianty, které by byly možné v tom, jaký systém zavést. První varianta, oni nazývají command and control, první varianta je varianta, kdyby bylo legislativně nebo zákonem nařízeno snížení, plošné snížení emisí o 30%, což zhruba odpovídá tomu cap and trade, jak uvidíme za chvilku, tomu, čeho se dosáhne v tomto systému. To znamená plošním snížení emisí o 30% pro všechny elektrárny. To je takový ten nejběžnější základní postup, který se dnes používá v těch regulacích nejčastěji. Druhý ten systém je ten systém cap and trade, což je ten současný systém obchodování s emisemi. A třetí je návrh jakéhosi vylepšeného systému, přičemž to vylepšení spočívá v tom, že cena emisí není konstantní, ale cena emisí zahrnuje, ta tvorba té ceny zahrnuje vliv toho, jak ta emise má vliv na tvorbu ozónu. Kolik daná emise v danou dobu a v daném čase přispívá k tvorbě ozónu. To znamená, ta cena emisí závisí na místě a čase, kdy je vypuštěna. Ta studie využívá zpětný model modelu CEMAC, chemického transportního modelu, což je regulatorní model americké federální environmentální agentury. A je propojený s běžným ekonomickým modelem obchodování a je v ní zahrnuto 200 elektráren, tudíž většina amerických elektráren. Tady se malinko to rozsypalo. Ukážu takové ty základní výsledky. Tak, v první horní tabulka ukazuje počet překročení hranice 60 ppb ozónu, což je hranice, která podle nové americké legislativy se považuje za překročení za epizodu. Dřív to bylo výš a snižovali tento limit. Takže v té modelové situaci, v případě, že by se nepřijalo žádné opatření, tak počet překročení je 1617. V případě, že by se přijalo to plošné snížení, náhodnou to vyšlo úplně přesně stejně jako ten současný systém. Ta hodnota je 1449 a v případě toho vylepšeného systému hodnota těch počtů překročení, těch ozónových epizod, je 1320. Podívejme se na to, kolik jednotlivé varianty stojí. Pokud vezmeme jakoby normu, základ, jednotku, vezmeme tu takovou plošné snížení, tu variantu plošného snížení jako 100%. Potom ta varianta cap and trade, ta varianta stávající, ta varianta, která byla nakonec realizovaná, ta vychází na 68% nákladů. To znamená, je podstatně levnější. Varianta upravené verze je trošičku dražší.
Je o trochu dražší. Zároveň, ale když se podíváme na to samé, ale podíváme se na relativně k dosaženému snížení ozonu. To znamená, kolik nás stálo snížení ozonu o jednotku. Tak dostaneme už jiný obrázek. Zde vidíme, že zase vzhledem k té variantě plošného snížení, ta varianta cap and trade základní, ta realizovaná, vychází zhruba na 71% ceny na jednotkové snížení ozonu, zatížení ozonem. Zatímco ta varianta toho vylepšeného systému vychází na zhruba 42%. To znamená, že nám umožňuje o více než dvojnásobek buď to snížit náklady na při dosažení těch samých výsledků, anebo ta znalost, jak působí ty emise, co působí v atmosféře, nebo nám umožní naopak při stejných nákladech podstatně zvýšit přínos toho systému. Takže to byla jedna ilustrace. A tou druhou ilustrací možností je vliv emisí na snížení mortality. Jak je známo, krátkodobé zvýšení koncentrace ozonu v ozduší vede ke zvýšení úmrtnosti. Je to zkoumáno v mnoha epidemiologických studiích a ten obvyklý model, který se pak používá, je ten, že ta změna je dana nějakou základní změnou krát hustotou populace, krát takovýmhle výrazem, kde zde vystupuje změna koncentrace ozonu v ozduší, což mohou být po různých studiích, to jsou například denní maxima nebo 8-hodinové průměry a podobně, a koeficient, jakýsi koeficient beta, který se získává statisticky z epidemiologických studií. My jsme použili pro Evropu, jsme použili pro případ této studie hodnotu, která je uváděna v materiálech Světové zdravotnické organizace. Takže když vezmu takovýto jednoduchý epidemiologický model a skapluju ho, spojím ho s modelem, zpětným modelem chemickým transportním, tak mohu vytvořit receptor, kdy receptorem bude mortalita způsobená ozonem na nějaké oblasti. My jsme si zvolili tady celou Evropu pro nás. Ta studie simuluje červen a červenec, to znamená letní období, kdy dochází k nejvíce počtu epizod roku 2009. Opět využívá model CIMAC, tedy respektive model odvozený, adjungovaný model odvozený z tohoto modelu CIMAC. A nebudu zde ukazovat žádné tabulky, ale ukážu pár mapek, které si myslím, že dostatečně názorně ukáží výsledky. První mapa ukazuje zpětné citlivosti, oblasti vlivu, zpětné citlivosti, mortality, úmrtnosti v Evropě způsobené koncentracemi ozónem na emisích oxidu dusíku. Jak ta mortalita, tak ten receptor je kumulovaný za 2 měsíce simulační, tak ta citlivost emisí je kumulovaná. Podíváme se nejdříve na některé oblasti. K nejvíc zamořeným nebo zatíženým oblastem patří takzvaná Pátská nížina, oblast Turína, oblast Milána, pak k tomu patří oblast Istanbulu, některé další oblasti, například lodní cesta, ale to je trošku jiná kapitola, ale potom hlavně oblasti Porůří, Porýní a Beneluxu a oblast Kanálu a Anglie, hlavně střední a jižní Anglie. Podíváme se na oblast Pátské nížiny. Vidíme, že zde jsou poměrně, a zapomněl jsem říct, kladné citlivosti jsou žlutou a červenou barvou, záporné jsou takovou tou zelenomodrou a modrou barvou. Zde vidíme poměrně silné kladné citlivosti. Kladná citlivost znamená tedy co? Kladná citlivost znamená, že pokud zvýším emise, zvýší se mi mortalita, snížím emise, sníží se mi mortalita. To znamená, v této oblasti, například v Pátské nížině, je poměrně velký prostor pro to, abychom snížením emisí NOXu dosáhli snížení mortality. Podobná situace je například v oblasti Istanbulu, nebo v oblasti Barcelony, nebo jak jsem říkal, zde na té lodní cestě středomořské. Podíváme-li se na střední Evropu, která nás samozřejmě bude zajímat. Tady vidíme citlivosti podstatně nižší. A ještě zajímavější situace nastává v oblasti jedné z nejvíce zamořených, to znamená Porůří, Porýní a Beneluxu, kde ty citlivosti jsou velice malé, naopak v některých částech dokonce záporné a zcela záporné jsou nad Anglií a Kanálem.
Co tedy to znamená? To znamená, že pokud v této oblasti Anglie budeme snižovat emise NOXů, můžeme očekávat různé pozitivní efekty samozřejmě, ale nemůžeme očekávat pozitivní efekt na mortalitu způsobenou koncentracemi ozonu. Naopak, podle simulace to vede ke zvýšení této mortality. Podíváme se na další látku, to samé pro antropogenní VOC, to znamená organické těkavé látky způsobené činností člověka. Zde překvapivě citlivosti po větší části střední Evropy a větší části jižní Evropy jsou velice nízké. A naopak citlivosti, kladné citlivosti v tomto případě máme pouze v oblasti Anglie, nepříliš velké, a v oblasti, řekněme, pobřeží na evropské, na kontinentální straně a v oblasti Gibraltaru. Ještě je tady jedna takové místo, a to je oblast Turína. To znamená, že zde bychom snižováním těchto emisí můžeme očekávat, že bude mít pozitivní vliv na snižování mortality způsobené koncentracemi ozonu. Poslední dva slajdy, které bych chtěl ukázat, nebo dvě mapky, se týkají biogenních emisí, a to izoprenu a terpenu. Izopreny jsou látky, které jsou produkované biosférou, a to konkrétně stromy, křovinami, typů, které se nejvíc vyskytují ve Středomoří. Zde vidíme, opět ta škála je obdobná, zde vidíme, že v oblasti Balkánu, v oblasti tureckého pobřeží i v oblasti severního pobřeží Afriky a některých dalších místech, ještě jich Francie, jsou poměrně silné záporné citlivosti. Opět, co to znamená, že při zvýšení emise dochází ke snížení mortality. To můžeme interpretovat zhruba tak, že vysázení stromů v této oblasti by vedlo ke snížení mortality, k vylepšení situace v koncentraci ozonu. Naopak opačná situace je Benelux, sever Francie a celá Anglie, Skotsko, kde citlivosti jsou kladné, to znamená výsadba těchto stromů, které jsou ale středomořské, by zde teoreticky vedla ke zvyšování mortality, ke zvyšování koncentrace ozonu. Poslední terpeny nás budou zajímat trochu více, protože se jedná o látky, které jsou produkované lesy mírného pásu, převážně hlavně jehličnatými lesy mírného pásu. Zde pro nás potěšující je, že citlivosti jsou záporné v celé střední Evropě, poměrně, řeknu, vyrovnaně, což znamená, že můžeme očekávat, že výsadba lesů, jehličnatých lesů v této oblasti by pozitivně působila na mortalitu způsobem koncentracemi ozonu. Ale překvapivě podobné záporné citlivosti nacházíme i v jižní Evropě s výjimkou Gibraltaru a jižního Portugalska, kde jsou citlivosti kladné, a podobná situace je v Anglii, hlavně jihozápadní Anglii a na pobřeží Francie a Belgie. To znamená, že v těchto oblastech výsadbu lesů samozřejmě může mít mnoho pozitivních vlivů, ale nemůžeme očekávat velký přínos na mortalitu způsobem ozónem. Naopak tuto situaci mohou tyto lesy zhoršit, totéž zde v oblasti Gibraltaru a jižního Portugalska. Tak, dostáváme se k závěru a k jakémusi shrnutí. Co bych rád, abyste si odnesli, možná budou, řekněme, 4 body. Takže první bod, zdraví lidí a případně přírodu ovlivňují takzvané emise, tudíž koncentrace látek v ovzduší, nikoli přímo to, co je emitováno. Vztah mezi emisemi a koncentracemi látek zdaleka není tak přímočarý, jak by se mohlo na první pohled zdát. A vede to k tomu, že stejné opatření, které provedou v emisích, může v jiném místě nebo v čase mít zcela opačný účinek na koncentrace v ovzduší v nějakém jiném místě, v jiném čase. A chtěl jsem jenom ukázat, že modelování může být silným nástrojem pro podporu rozhodování, pro hledání efektivních strategií, jak toto snížení dělat, jak dosáhnout co největšího efektu, co s nejmenšími náklady. Úplně jenom stručně o naší skupině bychom rádi se věnovali dál z toho hrubého měřítka, bychom tyto studie rádi přenesli do jemného měřítka, řekněme, úroveň České republiky,
Prahy a okolí Ostravska a podobně. Připravujeme další receptory, například receptory poškození lesních porostů a podobně další. Rádi bychom se věnovali také modelování aerosolu. Jak jsem říkal, ten model sám o sobě je velice komplikovaný, ten adjungovaný model vytvoření, jeho vytvoření a speciálně procesy aerosolu jsou velkým oříškem. Pracuje na tom skupina, v níž je US EPA, americké univerzity. Jsme v tomto projektu částečně také zapojení, takže doufáme, že v dohledné době se podaří dokončit tento model i pro aerosoly a budeme moct podobné studie provádět i pro aerosoly. Rádi bychom také tyto metody kombinovali a srovnávali s dalšími metodami, kterými jsou podobné studie dají částečně dělat. Takže to je všechno. Děkuji za pozornost. Já tady jenom, jestli jsou nějaké dotazy tady k panu doktorovi, tak teď je právě ten správný čas. Tak já tady, moment. Mňa by zaujímalo, ja som to možno iba nepochopil, ale je nejaký jednoduchý dôvod, nejaké vysvetlenie, prečo Anglicko a ten Benelux majú tie negatívne citlivosti? Úplně jednoduchý ne, ale samozřejmě ty důvody jsou. Souvisí to s několika věcma. Souvisí to s meteorologií, to znamená s množstvím slunečního záření, a souvisí to také s takzvanými režimy. Ta tvorba ozónu je v takzvaných VOC limited režimu nebo NOx limited režimu. To znamená, který určují, která látka je jakoby nasycená a která je ta, která způsobuje, která ovlivňuje tu tvorbu. Je to vidět trošičku z takzvaných izoplet tvorby ozónu, které představují grafy pro určité kombinace látek a jak se ten ozón tvoří. Takže ano, určitá vysvětlení jsou. Tady tento modelový přístup má jednu velkou výhodu, a to, že dostávám nejen kvalitativní odpověď, to znamená místa a časy, ale dostávám kvantitativní odpověď. Já jsem schopný kvantifikovat, jak velkou změnou jsem schopný provést, nebo má jaký dopad. Jo? To znamená, přináší mě to další informaci navíc k tomu. Ještě nějaké další dotazy? Tady se někdo hlásil. Abych se rád zeptal, jak se to definuje ten přízemní ozon? Jste říkal, je to několik těch vrstev, tak jestli se to dá nějak jednoduše říct, kolik je to nad zemí. Teda? Správně jsem měl říct troposférický ozon. Přízemní ozon tedy je ozon, který je úplně při zemi. A tento přízemní ozon je vlastně ten, který ovlivňuje zdraví člověka nebo přírody, protože my s tím přicházíme do styku. To, co modelujeme, tak je takzvaný troposférický ozon, to je ozon zhruba do výšky 15 nebo 10 kilometrů. V těch modelech jsou jednotlivé vrstvy a to záleží, jak skonfigurujete ten model. Většinou v našich konfiguracích ta přízem úplně nejnižší vrstva mívá od 15 do řeknu 30 metrů. Ještě někdo? Já bych se chtěl zeptat, pokud vy máte ten adjungovaný model, který jde vlastně zpátky, tak tam bylo, že za jedno znečištění třeba tady v Praze může třeba víc zdrojů najednou a jste schopni třeba dopočítat závislost těch jednotlivých zdrojů, že pokud, dejme tomu, by se zrušila tahle továrna, tím pádem by mělo dojít jakoby k snížení třeba tady v Praze, pokud v tom Kolíně nad Rýnem zruším tu továrnu, tak jestli třeba nedojde k nahrazení něčím jiným, nebo jestli jste schopni přepočítat, jak ta situace bude vypadat potom. To je několik otázek najednou. Tak já to zkusím rozklíčovat. První otázka je, nebo první věc je, co vlastně mě ty zpětné citlivosti říkají. Ty zpětné citlivosti mě říkají, určují oblasti, časy, místa a látky, které mohou ovlivnit ten receptor, který jsem si zvolil. To znamená, já neříkám, že to něco ovlivňuje, ale může to ovlivnit. Říká mě to, ano, v tomto místě, když potáhneš touto veličinou takto, tak se to tady změní. A to tak. Když ji potáhneš tady, tak tady to nebude mít žádný vliv. Ta druhá odpověď na druhou otázku je taková, že samozřejmě já můžu pak provést dopřednou simulaci. To znám v tom režimu, jak jsem ukazoval na začátku. Změním tu továrnu a udělám standardní dopřednou simulaci, kterým si ověřím, jaký je skutečný vliv, když tu továrnu vymažu.
Takže to už je potom taková ta dopředná, klasická dopředná úloha. Ještě nějaký jiný dotaz? Tak. Dobrý večer. Já bych chtěl zeptat, každý model má určitou pravděpodobnost, jak to pak proběhne, jestli skutečně ta realita bude taková, jak se říká, tak jaká je pravděpodobnost tady těch modelů? To je velmi komplikovaná otázka, asi to tady nestihnu zodpovědět, ale samozřejmě ty nejistoty v tom modelu jsou daný několika věcmi. Za prvé je to vlastní model, kde řekněme, fyzika je podchycená jakýmsi způsobem a chemie je podchycená jakýmsi způsobem. To znamená, naše znalost třeba těch chemických reakcí v atmosféře je nějak omezená. Výpočetní upočítatelnost velí k tomu, že je potřeba vytvořit takzvaný chemický mechanismus, který bude mít určitý omezený počet látek a omezený počet reakcí, například v těch chemických mechanismech pro plynné fáze používáme, zhruba se používá, řeknu, desítky až stovky látek, včetně různých radikálů a těch přechodových látek a zhruba 200-300 reakcí, které zde probíhají. To znamená, je to určité omezení, ale ještě podstatnější jsou vstupy. To znamená, já potřebuju meteorologii, každá chyba v meteorologii bude znamenat samozřejmě chybu i v modelu, v té koncentraci a potřebuji mít přesné emise, což znamená zase, to je výsledek emisního modelu, který jakýmsi způsobem modeluje antropogenní, biogenní emise na základě nějakých inventářů, předpokladů, které jsou. Samozřejmě je to otázka, ty chyby, ty modely nejsou přesné, úplně to je jasné, ale ta přesnost modelu se zlepšuje a pro ty zpětné citlivosti je jedna věc, tam i v případě, že ten model sám o sobě bude mít nějaké chyby, tak pořád ten scénář nebo ta zpětná citlivost je něco, co porovnávám, kde porovnávám dva stavy. Jo? To znamená, tam si myslím, že ta chyba vlastně, některé ty chyby se jakoby anulují. To znamená, že jsem přesvědčený, že toto je poměrně důvěryhodná věc. Ale jak jsem říkal, má to spoustu předpokladů. Tak ještě tady. Já bych se ještě zeptal na tu zimu, tu teďko čekáme. Tak ty aerosoly, jak se to dá vlastně odstranit, jestli teda si máme vzít nějakou masku teda s dřevěným uhlím, anebo jestli stačí nějaká rouška, protože když vidím, jak malujou ty nehty a mají ty roušky, jako aby na vás neprskali vyloženě, tak mně to připadá trošku divný. Tak jestli byste to mohl nějak rozklíčovat, děkuju. Tak abych se přiznal, toto bude spíš otázka na, řekněme, lékaře, epidemiology a jiné profese, protože to už je otázka, jak se vlastně člověk má chránit, nebo tak to příliš asi vám nezodpovím já. Rád bych, ale nezodpovím. Tak ještě další dotaz. Můžu ještě, abych se chtěl zeptat, jak teda ten model, asi mu poroste v čase nějak jako statistická chyba nebo odchylka, tak kam až daleko jste schopný ho upočítat, nebo jak velkou chybu berete ještě jako ten model přínosný, nebo dejme tomu po třech dnech, řeknu, má ten model 50% šanci, že takhle bude vypadat, ještě to beru nebo ne? To je trošičku jinak. Tyto modely, tak, musíme si rozdělit dvě věci. Za prvé model v predikčním režimu, to znamená, kdy takovýto model používáme jako předpovědní model, pak v podstatě ta chyba roste pouze s rostoucí chybou numerického modelu počasí, který s narůstající dobou předpovědi nebo tím horizontem předpovědi mu narůstá chyba výrazně. Zatímco tento model sám o sobě příliš, ta chyba se nezvyšuje. To, co jsem zde ukazoval, tak to jsou simulace, které jsou dělané zpětně, které jsou dělané jako historicky, jako simulace, například ty simulace, které jsem ukazoval, byly dělané na roce 2010 nebo 2009. V těchto simulacích už mám analýzy počasí, to znamená analýzy, které vznikají zpětně, potom s vyhodnocením měření a jejich asimilací do modelu. Mám už jakési lepší odhady emisních inventářů a tak dále. To znamená, proto se to provádí na těch historických studiích. To znamená, že tam nedochází k prodlužováním nějakého horizontu, zvětšování chyby.
Takže například ta simulace, kterou jsem ukazoval, tu poslední, ta byla dvouměsíční. Ještě někdo další s dotazem? Moment, moment. Já bych se chtěl zeptat k jiným věci. A když tam vložíte nějaký reální data, tak nějaký třeba továrny, které znečišťují ovzduší třeba v Ostravsku, tak kdyby to ty znečištění odstranili, tak jaký by to potom mělo vliv na tu mortalitu? To je studie, kterou jsme zatím neprováděli. To znamená, teď to, co říkáte, tak navrhujete provést v podstatě jakési scénářové, to zná ta dopředné simulace jakýsi scénářů, kde bychom mazali jednotlivé třeba továrny nebo se podívali na to, co udělá, když snížíme nebo vymažeme lokální topení, protože tam je otázka, co vlastně, jestli to, tím hlavním přispěvatelem jsou ty továrny, ty hutě tam, nebo jestli to je lokální topení, nebo jestli to jsou dálkové přenosy, řekněme, z přilehlých oblastí Polska. Takže bychom mohli vytvořit takovéto scénáře. Problém tohoto přístupu je, jak jsem uváděl, že těchto scénářů si mohou vymyslet stovky a neupočítám to. Proto bychom rádi a snažíme se nějak držet v tom projektu toho adungovaného modelu pro aerosoly a rádi bychom udělali naopak zpětné simulace, kde vezmeme například některou měřící stanici nebo jiný bod, který bude nás zajímat a budeme se snažit vystopovat ty zdroje zpětně, ty citlivosti do jednotlivých zdrojů a tam nám dá potom návod, ten model nám dá takto návod, které zdroje má cenu testovat a ty už pak můžeme dopřednými simulacemi testovat. Takže ano, je to jedna z těch věcí, co jsem uváděl na předchozím slajdu, že bychom se rádi na ně zaměřili, to znamená šli na to jemnější měřítko České republiky a regionu. Další dotaz? Já bych se chtěla zeptat, protože zdroje, ty pevně stojící na svém místě, to jsou fabriky, tak ty se dají odizolovat, že na to máme prostředky, když máme peníze. Ale jestli měříte třeba dosah a dopad z provozu letiště, protože to odfiltrovat neumíme. Odfiltrovat míníte jak? Myslím spad z těch letadel, když startují a co to tyhle ty všechny jako z jejich produkty. Emise z letadel. Letecké dopravy jsou součástí emisních modelů, těch modelů, kterými vytváříme ty emisní toky pro ten vlastní chemický transportní model. To znamená, tyto emise jsou zahrnuty v tom. Nerozumím úplně té formulaci odfiltrovat. Říkám to je abstraktní pojem, že to nejde. Jo? Letadla jsou někde až hodně vysoko, lítací budou, mají široký rozptyl, takže jako tady můžeme rovnou dát nulu, že s tím nemůžeme nic udělat. Jo? Protože to rušit letiště nejde, jo? Ale jenom jestli se měří, kolik asi, co to tady tak jako může nám nadělat. Co nám to může nadělat? Ano, ty emise se sledují, ty emise jsou součástí těch emisních modelů. Tak ještě někdo jiný? Ještě jednou. Já bych se ještě rád zeptal, jestli se dá nějak zamezit těma filtrama třeba v těch komínech, jestli to nějak pomáhá, nebo jestli to má nějaký podstatný vliv teda na tu atmosféru toho znečištění. Tak ano, má to podstatný vliv. Jako příklad si můžeme vzít například případ odcíření elektráren, které proběhlo v 90. letech. Pokud se podíváte do emisních inventářů, které jsou vykazovány, které jsou veřejně dostupné, tak zjistíte, že došlo ke snížení emisí kyslíku síry došlo snad 10-násobně, 15-násobně, já si to nepamatuju z hlavy, ale můžete se podívat. V podstatě proto já jsem se ve své prezentaci už emisemi síry fakticky nezabýval, protože téměř přestali být problémem. To znamená, to bych řekl, že je ukázka jedné z úspěšných nebo pozitivních akcí. Já jsem měl na mysli tu spalovnu tady u nás třeba, že v těch Malešicích. Myslíte filtry, prachové filtry? Tam byly prachové filtry i nějaké jiné ještě jako lepší. Ne? To zase bych řekl, že konkrétní technické detaily tohle neznám. Samozřejmě k nám se to už dostává potom jako třeba varianta. Děláme toto opatření a dojde ke snížení na řeknu 20% nebo na polovinu těch prachových částic a toto můžeme simulovat. To může být vstupem pro modely. Takto definovaný scénář. Ještě někdo jiný?
Tak tady dvě paní, tak vy jste byla dřív. Dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat, jak můžeme teďka změnit, zlepšit imisní situaci v Praze pro zimní období. Kdo je hlavní faktor, který nám zlepší ty imise? Co byste doporučil? Dotaz. Ptáte se na něco, co my jsme ještě nesimulovali. Takto. V tom zpětném. Protože, jak jsem říkal, vlastně ten adjungovaný model, ten zpětný model pro aerosol je teprve se vyvíjí a je před dokončením. Takže určitě bude i Praha jedním z našich terčů nebo z našich cílů. A samozřejmě mohli bychom zkusit provádět určité scénáře, ale z těch důvodů, které jsem říkal, tak radši bych začal tou zpětnou simulací, aby jsme si vytipovali ty oblasti a ty základní vlivy. Takže bohužel v tuto chvíli vám neodpovím a doufám, že vám budu moct odpovědět v nějaké dohledné budoucnosti. Tak tady ještě prosím. Já ještě dotaz. Ta přednáška se nazývala, které zdroje znečištění ovzduší poškozují naše zdraví nejvíce. Tak které teda zdroje to jsou? Vlastně tady se o tom nemluvilo, je to teda aerosol, odkud, kam, SO, NOx, SOx, které zdroje? A kde teda nejvíc jsou, aby jsme se tomu jako vyhli, že jo? Já jsem na začátku, jestli jste četla ten podtitulek, tak jsem se snažil tam říct, závisí to poškození na místě a času, kde ta emise emitovaná, závisí na, už jsem zapomněl přesně, jak to tam dál je. To znamená, jakoby cílem této přednášky, jak jsem se snažil hnedka na úvodním slajdu říct, se nebylo zabývat těmi věcmi, které jsou oborem jiných, to znamená třeba epidemiologů nebo lékařů, které nám budou říkat, jak konkrétní látka působí na člověka a kolik. Ale chtěl jsem ukázat právě strategie nebo souvislost mezi tím, že není jedno, jakým způsobem ty emise snižují. Když chci přijmout nějaké opatření, že bych měl přemýšlet o tom, jak ho přijmout co nejefektivněji. To znamená, ty modely nám mohou pomoci v tom, abychom volili ty strategie co nejefektivněji. To byl, jak bych řeknu, hlavní poslání nebo hlavní motto této prezentace. Tak ještě někdo jiný? Tak ještě později. Já mám jenom takovou poznámku, protože když se začne obyvatelstvo stěžovat na nějaké emise, že ten komín moc kouří, tak je praxe taková, že se ten komín zvýší. To je možné. Takže samozřejmě je možné toto zkusit nasimulovat a zjistit, co se stane. Pravděpodobně, nevím, odhadují, se potom ty vlivy přesunou z toho blízkého okolí do širšího okolí. Tak pokud již nejsou žádné další dotazy, tak bych ještě jednou ráda poděkovala tady panu doktorovi za zajímavou přednášku. A vás ostatní bych ještě ráda pozvala na výstavy, které jsou v této budově, v prvním patře a v přízemí. A přeji vám krásný zbytek večera.